Ahoj, mé jméno je David Běhounek, je mi 17 let a jedním z mých snů je projet na motorce Mongolsko. Teď jsem ve fázi, kdy scháním finanční prostředky pro samotnou cestu. Odmala mě rodiče vedli ke sportu a k cestování. Motocross a enduro se staly mojí vášní a když můžu spojit jízdu s dobrodružstvím, tak jdu do toho. Loni jsem absolvoval svou první větší cestu na motorce, expedici Balkán, a byla to cesta plná zkušeností a nových zážitků. A teď mě srdce táhne do Mongolska zpoznat místní kulturu a způsob života. Na Mongolsku mě láká nekonečné prostory, příroda, hory a offroadové cesty. Agendy u vás mě podpořili nákupem vybavení, konkrétně nákupem bot. Bude to dlouhá, náročná cesta a jsem rád, že v tom jedeme spolu. Podpořte mě i vy přispěním na můj účet dole v popisku pod videem.